Ahoj a znovu vítejte v odhalené kabale. Jsem Tony Koznek. V této lekci se naučíme o základním nástroji dosažení v metodologii kabaly. Naučíme se o výstavbě dodatečného smyslu, šestého smyslu, který člověku umožňuje vnímat a vkročit do vrchní reality, kterou nazýváme duchovnem. Je to metoda, jak vstoupit do duchovních světů. Nejprve se rychle podíváme na to, co jsme se naučili v poslední lekci. V poslední lekci jsme se podívali na stvoření bytosti ve 4 fázích a viděli jsme, že tvorba začíná myšlenkou stvořitele, myšlenkou stvoření, což je stvořit bytost a naplnit tu bytost rozkoší. A okamžitě vidíme v tvorbě odpověď, což je vůle přímá, což je bytost. Vůle přímá cítí světlo a cítí věm nejen přímé rozkoše, ale také vlastnosti světla. A protože je to vůle přímá, chce toto potěšení dostat. A výsledkem toho přijde nové vnímání, neboli fáze, neboli rozpoznání, v němž si uvědomí, že odkud potěšení přichází, je dávání. Takže protože to je vůle přijímat a nemůže dávat, jedinou věcí, kterou může udělat, je buď přijmout nebo nepřijmout světlo. Aby se přiblížila dávání, rozhodne se, že bude světlo odmítat. V této prázdnotě přijde nové rozpoznání a objeví, že její existence záleží na přijímání světla, že v této tvrdé situaci nemůže existovat a musí přijmout část světla. Ale rozhodne se, že přijme pouze malou část světla, protože tady vnímala, že stvořitel, kreativní síla, chce, aby přijímala. Takže přijme malou porci založenou na myšlence, že ji přijme, protože to je stvořitelova touha, aby se to stalo. A tady v tomto vnímání, v této dvojité fázi si uvědomí si dokonce ještě větší aspekt síly, která ji stvořila. Je, že ji chce naplnit úplnou rozkoší. A tato další fáze zde, tato 4. fáze, není jako ostatní fáze do tohoto bodu. Není to akce prováděná stvořitelem, ale nezávislá touha. Ale tato touha není touhou po přímém potěšení ze světla. Uvědomuje si zde velikost stvořitele a chce jí. Uvědomuje si, že je přijímajícím a jak odlišné to je od stvořitele. A místo, aby chtěla jednající část stvoření, touží nyní po rovnocennosti formy. Dosažení samotných stvořitelových vlastností, myslící části stvoření. Takže v tomto bodě najdeme bytost. Udělala omezení ve způsobu, ve kterém bude přijímat. Nebude nadále přijímat pro sebe. Rozhodla se, že dosáhne vlastností úplně opačných od její podstaty. Byla stvořena jako vůle přijímat a přesto se rozhodne, že najde cestu, jak se stát opačnou vlastností, kvalitou dávání. Jak to dělá, pokud dokáže najít způsob, jak to udělat? Začíná vstupovat a víceméně pro sebe budovat systém interakce, změnícími se stupni poměrů mezi vůlí přijímat a vůlí věnovat. A pozvedá se výsledkem získávání větší a větší rovnocennosti formy, stávající se víc a víc podobná věci, kterou se chce stát. Pozvedá se skrze systém zvaný světy. A tyto světy jsou druhy vzájemných působení, postavených pro nápravu bytosti a pro nápravu světa jako celku. A jak se zvedá, dosahuje vnitřních vlastností těchto světů, což jsou úrovně duše nebo světel. Jsou to nefeš, ruach, nešama, hája a jechida. Dokud bytost nedosáhne větší a větší rovnocennosti, moudrosti, schopnosti a nedosáhne rozštípnutí a jakoby vštěpení a úplné rovnocennosti formy se samotným stvořitelem. Ale má problém, protože byla stvořena v úplně opačné fázi. Je to pouze vůle přijímat. To je to, co bytost je, co jsme my. Takže
jak se vůbec může stát něčím úplně opačným své podstatě. Dokonce i když teď ví, co je účelem stvoření a zná svou roli v něm, cítí se být uzamčená, cítí, že uvízla. Není nic, co může dělat, protože byla vytvořena dokonalým způsobem a může používat pouze ten nástroj přijímání. A přesto musí využít expanze svých egoistických vlastností a přijímání a najít cestu, jak to obrátit v dávání. Předtím jsme se naučili také, že našich 5 smyslů je naprogramováno takovým způsobem, že nám zabraňují vnímat cokoliv z vrchního světa a dosáhnout cíle, který nyní bytost má. Co si musíme uvědomit je, že programování, které existuje uvnitř 5 smyslů, které nazýváme egoismus, je ve skutečnosti záměr. Je to myšlenka. Je to program, který říká, co je v tom pro mě. Takže nehledě na to, jaké jsou informace z jakéhokoliv z těchto 5 smyslů, může věci vnímat jen ve vztahu k vůli přímá. Jenže vlastnost nahoře je altruismus, je to dávání. Takže dávání také není čin, je to záměr. Abychom to byli schopni cítit, což žádný z našich smyslů nemůže, musíme vybudovat odlišný program. Smysl postavený na podobném programu, jako to, co je v něj. Tento 6. smysl musí být smysl postavený ze záměru, který je jako toto. A to je to, co je zástěna. Zástěna je dodatečný smysl, který nám umožňuje vnímat v podmínkách duchovního světa. Slovo Kamala znamená přijímání. Vlastně přesněji znamená to, jak přijímat. Správný způsob přijímání. Metoda Kabaly je zcela praktická. Ukazuje nám přesně, jak můžeme vzít naši vytvořenou přirozenost, což je vůle přímá, a změnit ji v správný mód přijímání. Přeměněný, napravený mód přijímání, který se stává dávání. Právě teď, když přijímáme do vůle přijímat, shledáváme, že je náš zážitek extrémně omezený. Vůle přijímat nemůže být nikdy naplněna. Řekněme, že tu je touha pokusu dortu. Krásném, báječném, jahodovém dortu se šláčkou a krémem. A je tu potřeba. Je tu potřeba, myšlenka, nedostatek tohoto. Jakmile tento koláč dostaneme a dotkne se naší touhy, touha je uhašena. Nemůžeme ji nadále cítit, není stálá, že a pak umírá. Důvodem, proč se to děje, je, že potěšení je cítěno pouze na spojovacím bodu mezi potřebou a jejím naplněním. V momentu, kdy naplnění překročí za potřebu, nemůže být nadále cítěno. Takže touha umírá. Ale co nás Kabala chce naučit udělat, je najít správný způsob přijímání. A tímto způsobem dokonce, i když je po něčem touženo a je to naplněno, toto naplnění nikdy nevyhasne. Takže expanduje touha a expanduje naplnění. A čím větší touha dokli vejde, tím větší bude naplnění. A to se může stát pouze, pokud uděláme něco jako to, co jsme viděli ve 2. fázi Bejna Gimel. Níž není toto přijímání děláno pro mě, ale je děláno pouze za účelem naplnit myšlenku stvoření. Je děláno pro stvořitele. Takže se přijímání stane formou dávání. Jak to můžeme udělat? Jak toho můžeme dosáhnout? Baal HaSulam nám dává analogii. Velmi krásný a hluboký příběh o naší situaci a o tom, jak ji překonat. Vlastně je hluboká, protože nám ukazuje skutečnou postavu toho, kde jsme, něco, co si neuvědomuje. Jsou 2 přátelé a jeden přítel se pro svého drahého přítele rozhodne udělat večeři a přemýšlí o všem, co má jeho přítel rád. Přemýšlí o jídle, které má rád, vínu, které by si dal, množství jídla, jak by toto jídlo mělo vypadat, jaký
jakým dojmem by měla působit místnost, celou dobu přemýšlí o svém příteli a vytvoří pro něj dokonalé jídlo. Jeho přítel dorazí, vejde dovnitř a vidí před sebou absolutní hostinu. A jeho první odpovědí je, že chce všechno rovnou sníst, protože je to samozřejmě přesně to, co chtěl. Pak jej napadne jiná myšlenka, což je jeho hostitel je dárce a on je připraven jen brát a má pocit hanby, protože si uvědomuje, že je před ním dárce, nevidí jen stůl naplněný věcmi a nikoho kolem, vidí svého přítele a uvědomuje si, že to všechno jeho přítel udělal pro něj a on je tu jen, aby bral. A přemožen hanbou odmítá si to vzít. Víte, jaké to je, když vám někdo dá nějaký velký dár nebo něco, co jste nečekali. Náhle máte tento druh odezvy, nevíte, odkud to přichází, nemohu si to vzít. Tuto vlastnost hanby, vnímání, že jste přijímající. Nebude jíst. A jeho přítel, hostitel, mu říká, nerozumíš. Strávil jsem celý tento čas jen přemýšlením o tobě, co by se ti líbilo, kdybychom si to společně užili a teď, pokud si to nevezmeš, co jsem ti dal, celá tato hostina pro mě bude zkažena. Nebudu mít radost z toho, že uvidím, jak se z toho těšíš. A tak si host uvědomí, že nad touto situací opravdu má kontrolu. Uvědomí si, že není jen přijímajícím. Pokud si zatímco jí toto jídlo dokáže uvědomit, že to dělá jen, aby naplnil touhu svého přítele, pak necítí hanbu, může to sníst, může jít a ochutnat, může se z toho těšit a musí se z toho těšit. Není to jen tak, že to sní, musí se z toho těšit, protože jeho přítel, který to pro něj udělal, jeho potěšení přijde jen z toho, že uvidí spokojenost hosta. A tak této odpovědi, pochopení reciproční podstaty tohoto přijímání, host necítí jen rozkoš z jídla, rozumí také myšlence stvořitele, hostitele, protože nyní vstříc hostiteli přemýšlí o stejné věci, jakou si hostitel myslel o něm. Dělám to, abych zcela naplnil svého přítele. Nemohl by být spokojenější, než když to sním, protože to byl celý jeho cíl, takže jej tímto jezením zcela naplním. Takže tento zázrak, což je podstata schopnosti vzít, vůli přijímat a obrátit ji ve vůli věnovat, myšlenku věnovat. Čin se nezměnil, ale vnitřní čin se změnil. Záměr zatím, proč si host vzal jídlo a těšil se z něj, dělá z přijímání dávání. Tak to může být tento záměr přijímat potěšení s cílem věnovat hostiteli změněn v senzor zvaný zástěna. A tak to umožňuje jedinci bytosti dosáhnout úrovní věnování, které jsou duchovním světem. Tady je naše vůle přijímat, naše nádoba, naše kli. Teď tohle kli je naplněno touhami. Je naplněno hladem po jídle. A co stvořitel, hostitel chce dát bytosti, existuje vně v myšlenkách věnování. A světlo na nás stále tlačí a chce nás naplnit 100% neohraničenou rozkoší. Ale pouze do stupně, do kterého můžeme přijímat světlo v jeho podmínkách, tedy skrze dávání. Můžeme dovolit vstoupit do kli, jinak je vůbec nevnímáme. Takže tady, abychom se byli schopni těšit z jídla v podmínkách duchovna, je zástěna, což je záměr umístěna před vstup naší vůle přijímat, před kli. Tento záměr je nepřijímat pro sebe.
Poté, co to tu je, všechny z těchto dalších věcí mohou být vnímány, mohou být začít regulovány a můžeme určovat, co zážitek uvnitř vůle přijímat, uvnitř kli ve skutečnosti bude. Takže první věc, kterou cítíme v jídle, narazí na zástěnu. Teď pokud do sebe může toto množství bytost přijmout pouze s cílem, aby potěšila hostitele, možná to používá jako první chod jídla, jako polévku. Pokud dokáže udržet tento záměr ne pro mě a udělat to jen pro hostitele, pak část světla skutečně vstoupí do kli. A nemusí být plněna jen část chutí a rozkoše, ale také výjem hostitele. Záměr hostitele, když tu věc dává bytosti. Takže 20% toho vejde, řekněme, do té první pětiny žaludku a zbytek bude odmítnut. Ne, že rozkoš není cítěná, pouze větší potěšení vytlačuje menší potěšení. Je zastíněna. Kli se o ní nezajímá. Jediná věc, která si všímá, je věc, která si cení, což je myšlenka stvořitele. Takže 80% z ní nebude cítěno. Věm bude jen 20%. Teď, pokud může být s cílem naplnit myšlenku hostitele přijato větší množství, pak naplňuje 40% a pouze 60% je odmítáno. Teď, co se stane zde, je, že světlo stvořitele, tedy myšlenka, úroveň dosažení podobnosti uvnitř kli samotného, uvnitř bytosti. Tato část bytosti, která se začne podobat stvořiteli, začne růst. Toto jsou prostředky, jimiž pěstujeme duši. Tak zde, toto první světlo, kterému se říkalo prvních 20%, je světlo nefeš, první úroveň duše. Tady, pokud se tento záměr rovná záměru stvořitele v tom, když jej dál, pak vstoupí do kli druhá úroveň, ruach. Toto nejsou jen znalosti, není to nějaká intelektuální záležitost. Toto je skutečná podobnost formy se stvořitelem, tedy co je uvnitř kli, je přímým věmem toho, co existuje vně kli. Tento šestý smysl teď říká člověku, co tento duchovní objekt skutečně je. Že to není polévka či salát, ale že to je myšlenka stvořitelova záměru vůči veškerému stvoření. A když to pokračuje v růstu, když teď začne být naplněno 60% a není cítěno pouze 40%, vstoupí nové světlo. Toto světlo se nazývá nešama. Tedy hlubší pochopení stvořitelovy myšlenky, větší podobnost a pokud jde o náš hlad, prošli jsme hlavním chodem a přijali jsme jej pro potěšení hostitele, pokud se konečně nedostaneme k dezertu a nápoji, k úrovni hája a jechída. A tady bytost dosáhla úplné podobnosti formy se stvořitelem, protože zavedla svou vlastní myšlenku stvoření. Má nezávislou touhu, která nezávisí na vnějších rozkoších, ale pouze na myšlence bytosti udělat něco rovnocenného myšlence stvořitele. Takže jak to dělá, se bytost pozvedá z dola nahoru,
přes všech 125 schodů, které jsou mimochodem udělány s parcufím, tváří, což je přesně tento proces. Takže tady, co člověk utváří, se nazývá roš, hlava, což znamená hlava. A tady guf, což je tělo. A tím, že má roš, co to znamená je, že skrze nezávislou touhu může nyní bytost určovat, co skutečně bude realita uvnitř nádoby. Kvalitu jejich světa, kvalitu rozkoše, a to vše je děláno pro dobro života jako celku, ne pro mě. Takto to Ralph Lightman shrnuje. Přijímáme duchovní touhy přímo zhora. Abychom je cítili, potřebujeme zvláštní smysl zvaný zástěna. Jakmile tento smysl člověk získá, začne skrze něj cítit rozkoš. Rozkoš se nazývá nejvyšší světlo. Vstupuje do naší touhy těšit se z něj skrze zástěnu. Touha těšit se z nejvyššího světla se nazývá duše. Světlo jako zdroj potěšení není vnímáno, pokud člověk nezíská dodatečný smysl, schopný je přijímat. Všechny komponenty, světlo, rozkoš, zástěna, prostředky v přijímání a duše, přijímající, nejsou žádným způsobem spojeny s fyzickým tělem. Proto nezáleží na tom, zda má člověk tělo nebo ne. Jakmile člověk navázal kontakt s nejvyšším světlem, začne se napravovat, aby jím byl naplněn. Postupné připodobňování jeho vlastností ke světlu a následné naplňování jím se nazývá duchovní vzestup. Tělo je v tomto vzrušujícím procesu pouze prostředkem duchovního postupu, jinak na něm nezáleží. Malé potěšení nemůže být ve srovnání s větší rozkoší cítěno. Větší rozkoš je potlačí. Proto, ačkoliv kabalista žije ve stejném světě jako my, je již ve skutečnosti v duchovním světě. Znovu se k nám připojte.